Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachy. No a pojďme na Eška Špekukus a pojďme na Líčes. Tak, jsme na Líčesu. Zkusme hrát. A zkusíme hrát 10 minutovky, jestli to půjde. Jinak teď jsem se připlížil blízkosti vysílače, takže by to mělo být všechno ready. Tak, rozsah ratingu je 2190 až 2992. Což si myslím, že není tak úplně špatný rozsah. No, ale trvá to dlouho, tak uděláme to jinak. Kdo se to dělá? Sakra, já jsem zapomněl, jak se to ruší. Já jsem teď úplně nějaký dementní, jak se to dělá? Jako nová? Jo, tu asi, aha. Tak, dáme 3 plus 2. Jo, aha, to můžu mít takhle, aha, to jsem ani nevěděl, nebo možná jsem to viděl, ale už jsem to zapomněl. Tak, a co teďka? 10 minutovku budeme hrát. Dobře, pojďme kůň F3. Caracas. A pojďme něco netradičního. Já půjdu teda D4, jo. Je to chyba sice tady takhle jít kupředu tím pěšcem, ale půjde. Já si dělám srandu, není to chyba samozřejmě, jo. Ale budu to hrát teďka trošku jinak, než si je zvykem. Tak, on mi postavil šipku. Chce to sebrat, tak já si ho pokryju, to je důležité, aby ho mohl dobrat věstcem. On možná půjde F5, jo, on bude chtít asi stavět Stonewalla. Dobře, tak já půjdu G3. A na F5, normálně se G2, pohoda. Je léto, takže žádné stresy. Tak, akorát venku teda pěkně pršelo. Chtěl jsem teda použít ne takové lepší slovo, ale možná furt ještě prší, ani nevím. No dobře, uděláme rošádu. No a teďka bych rád šel sem jezdcem, ale to nejde. Toho jezdce potřebujeme dostat na D3. Což, jak vidíte, není úplně snadná trasa. Kuň E1, kuň D3, kuň tak. Dobrá, tak v prvé řadě si pokryjeme toho pěšce. Budeme to hrát ultra aktivně. Možná, no, mě 4 mi zahrál, dívejte se na něj. Dobře, tak já už půjdu tady k tento svůj hluboký tah. Ale já toho koně na D3 prostě chci. A když to chci, tak to chci, co se dá dělat. Jo, kuň D3, kuň F3, SF4 by byla taková jako úplně optimální výstavba. Tady mu potom udělat pěknou džuznu. Nebo takhle, ona už tam je, ale udělat ve smyslu, že ji obsadíme figurama. Tak, uvidíme, co bude hrát Caracas. 8-8-8. To je plán tady k toho bílého mít jezdce D3, F3, střelec F4, prostě ovládnout to pole E5. No a pokud to nešlo tou cestou přes E5, D3, tak vidíte, že jdu teda přes E1 na D3. Další tah bude asi sem jezdce, no to je možná jedno, jestli půjdu sem nebo sem. Tak můžeme dát ty šipky pryč. No a soupeř už přemýšlí dlouho, asi ho to překvapilo, teď toto, no není divu, že takhle jít koněm dolů. A co může? Může H5, nějaké H4, rošádu, kuň F6, B6, já mám tady spoustu tahů, tak on dělá rošádu. Dobře, kuň D3 nebo kuň E na F3, nebo je to prostě úplně šumák. Já budu takhle, no, dejme tomu. Asi je to šumák, ale tak ten kuň na E1 je takový, že dáme ho rychle na D3. No a teďka, kdybych stihl zahrát kuň F3, SF4, tak si myslím, že to je fajn. Uvidíme, co černý. Jestli bude spolupracovat nějak, jestli mi pomůže v tom plánu, nebo jestli ne. Tak, zahrál dáma F6, dobře, tak toho napadá, tak já si ho pokryju. A teď jsme konečně už dokončili svoji velkou skvělou ideu. Možná G5 bude teďka, uvidíme. Nevím, co budu dělat, když bude G5 s myšlenkou G4. Tak, stalo se, no jasně. Tak, no a teďka, ale víte, co budu dělat? Já budu dělat prd, já normálně půjdu B3. Ať si zahraje G4, já obětuju pěšce, protože tady bude takový pěkný průvan. Tak ať si tam zahraje G4, já to pěšce rád obětuju. No ať nekecám, je úplně nadšen, ale jo, ten střelec tam bude určitě dobrý na té diagonále, takže proč ne? Možná, že ta věžka může někdy vyset, jako jestli tu má nějakou taktiku, ale podle mě nemá, jo, to je v pohodě. Já bych tu dámu i mohl v nejhorším chytat, jo, kdyby celá ta dáma mohla teď dáma A1, já mám sebe dva dáma A2, věž A1. A jo, zase
Ten tah je jako logický, určitě tady do té pozice, ale přece jenom i trošku oslabuje tu pozici, že? A může tam někdy v budoucnu potom být nějaký protiútok proti tomu králi. Jo, on když půjde G4, já půjdu kuň E5, on to může všechno vymlátit, sebrat dámou na E5, já půjdu sebe2, on tu dámou někde odprejskne a prostě po té diagonále doufám, že tam budu mít kompenzaci. No, můžu i F3 pak napadat toho koně. Já si myslím, že jo, jakože vidíte, že jsem to ani nepočítal, já jsem to jenom hodnotil, takže možná, že třeba může G4 a po kůň E5, dáme to takhle, že a G4 a po kůň E5 možná C5 nebo nějaké takové věci, ne, že bych tomu nějak extra věřil, ale jako tak uvidíme, no, v pohodě. Zase on nemá dokončený vývin toho dámského křídla, takže ale ono šachy jsou dost konkrétní, takže víte, jak to je, jo? Někdy prostě tam je nějaký úder. Ale jako toho se nebojím, jo? Té varianty, to jsme si říkali, toho se určitě nebojím. Já se tady nebojím ničeho, jakoby, protože se mi zdá, že ta pozice bílého je úplně v pohodě. A vidíte, že soupeř teď už dlouho přemýšlí. Tak, zahrál teda to G4, dobře, tak já půjdu tak. Tady, no, dobře, tak. Takže hrajeme to principiálně. Tak, OK. No a tady já věřím, nebo doufám, že mám dobrou kompenzaci, protože on má strašně slabá ty černá pole, ale OK, tak, teď tady možná, jestli nemůžu využít toho nějak. A můžu zahrát jako dáma C3 po výměně na E4, samozřejmě ne hned. To znamená, je tu jako idea zahrát CD5, on musí ED5. Střelec bere, a to je jedno, čím to se bere, já půjdu dáma C3, ty vogo, a toto je přece pro něho problém, ne? Tak pojďme na to, no, poměžili, ne? Já to pozor, ještě jedna důležitá věc, proč to neberu hned, protože on by to mohl vzít tím druhým a překrýt to potom, jo? Já chci ho tam prostě zabít po té diagonále, jako upřímně, měl jsem ty to počítat, ale nechce se mi. Já to teďka hraju jako vyloženě intuitivně, prostě jak tam prdnu na té diagonále, jako možná to ještě nějak bude krýt, jo, ale teď hrozím šach a sebrat dámu. Takže on musí tou dámou, no já mu zase dáma, takže no jako stojí špatně podle mě. Jo. Nebo já nevím, jo, ještě můžu třeba to někdy otevírat tahem F3. Takže uvidíme. Uvidíme teďka. Ale jak jsem vám říkal, jo, tady ten průvan po té diagonále je pro něho dost nepříjemný. On teďka nemůže věže F7 ani dáma. F7 to je mat. On asi musí tou dámou na E7. Asi. Já dám šach, tam šach, půjde se, nebo na D7 šel. OK. Já samozřejmě nemusím spěchat tahem dáma H8. Možná F3 je tu silné to otevřít. Bacha, on tu má ale D4. Dáma H8, ale víte co, já mu to tam vyžu. No. F3, D4 jako trošku vadí, že? Dáma C4 šach, pojďme chvilku počítat, F3. Protože kdyby to sebral na F3, tak pak už to seberu, dám šach a tam se to otevírá, ale dobře, když dám F3, on dá D4, já dám dáma C4, dáma F7 ani dáma E6 nemůže, protože beru, a když půjde věž F7, tak je to špatně, ne pro něj. Nebo není. A pojďme počítat dáma H8, král F7, když dám dáma G7, jde sem, tam asi nic není, když dám dáma H7, on jde stejně sem. Šach přestaví, jdeme F3, pomežulina, jdeme F3 teďka. Jdeme F3, budeme to otevírat. Propočet je trošku povrchní, ale zase je to 10 minutovka bez bonusu. Toto zrovna asi byla kritická pozice, se jako zamyslet, co tu bylo nejsilnější, a to teda zahrou takovým způsobem. To je takhle, ono ten tah je logický, určitě, že? Protože když tu pozici jako otevřu úplně na maximum, tak ho tam musím zabít potom. Výborně, on to sebral. Tak, E bere F3, D4, šach, to si myslím, že je pro něho úplně špatně. Tak dobře, hrajeme tak. Jestli půjde něco takové, jo, tak, on jde šach, teda on jde šach. Já jdu, jo, dáma D5, to jsem neviděl. Aj, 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 aj. Tak to se přiznám, že to jsem neviděl, tak vidíte, jak se skvěle počítám.
Jako takhle, nebudu stát špatně, ale nebudu stát ani dobře. Já mám tento moment dva pěšce méně, jsem idiot, jsem to úplně zapomněl, že zahraje dáma D5. Ach jo. Tak problém, Jusne. To jsem si měl na mysli dřív, sakra. Já tu dámu tam už prostě nedostanu. No, tak to je blbý, no. Jako samozřejmě já můžu zahrát dáma D5, CD5, F bere E4, ale budu mít pěšce méně, jako to podle mě bude remíza celkem v pohodě, ale ne, to jsem podělal teďka. Úplně přehlíd, sakra, jak jsem to měl zahrát, já jsem měl. Možná, že mám teď už mohl zahrát to D4, dáma D5. Tak já jsem tady měl zahrát dáma H8, král F7, dáma H7, král E8 a taky to není jednoduché. Na dáma H5, dáma F7. Není to tak easy. A nebo možná teď jsem měl zahrát věž D1 teďka možná. Zase je pravda, že on ty figury má jako extrémně blbě a já asi věž D1 teďka je nejlogičtější tah. Protože vidíte, jo, on jako to tam stejně furt hrozí. A tím tahem věž D1 já připravuju po tomto otevření už jiné kafe. No, OK, no, však na to můžeme pak podívat. No, dobrý, no, nedá se nic dělat. On půjde ještě sh3 potom. No, vlastně ne, sh3 nepůjde jako hned. Tady jsme to prostě, tak říkajíc, podělali, nedá se nic dělat. Hrát rychle někdy se prostě nevyplácí, já jsem úplně přehlí to dáma D5, úplně, prostě ten tah mi nějak nevyšel na mysl. Tak on potom půjde sh3, že jo. Já jsem taky dement, já jsem myslel, že mám pěšce míň, teď máme stejně pěšců po sh4, vidíte, že nějak se budu muset zpamatovat, protože zatím to je, jak kdybych byl úplně, úplně mešuge, jako, ale opravdu totálně mešuge. Já přemýšlím jenom, jestli nemám zahrát nějaké věž F4, no asi ne, to tady mám, půjde se H3. A pak tím králem budu muset vyjet. OK, tak toto seberu. Tam může i tu vyšet a vyset. On šel sem tím střelcem, pozor, on jde tam, tak tím pádem já ještě dávám nějakou šanci, ne? Nebo ne, počkat, když já půjdu věž F4, SF3, král F2, věž C8, král E3. Já bych potřeboval tu věžku dostat tu. To znamená, že teď je i tak kandidát zahrát sem a on tam má věž D8. A já věž D8 nechci, aby zahrál. Když zase na věž D8 můžu dobrat tu, ne, já to budu hrát na aktivitu, já půjdu sem. A si toho střelce dá tu. Já jako ta, jo pozor, ale on tak má věž F8. Na to bych mohl, no. No jo, a to bych ještě mohl, jasně, OK, tak já půjdu tak, OK. OK, OK, jako ta věžka tu nestojí dobře, ale jako chápete, proč jsem to zahrál. A ale těžko i já dostanu tady k tu věžku, no ten blbej střelec, ale zase jako je trošku mimo hru teďka, no ale zase, jak se to vezme, že jo, tak výborně, takže krát to, co si myslím, že nezahrál úplně nejlíp, protože toto chci. No a tady budeme masírovat z té koncovce. Mám to aktivnější, visí tu ten, a já se pak tou věžkou budu muset proplazit někde. Jako takhle, je to objektivně remíza, jo, nebo jako rovná pozice, ale jo, jako jsem rád, že ještě z toho, ale musím to zpamatovat, já si myslel, že mám pěšce méně, šmankote. No, jestli se vám to stává taky, tak vidíte, že spatříme do jedné velké rodiny, kteří vůbec neví, kolik mají materiálu, někdy to je těžké prostě, tak OK, věž G5, věž G7, takže on bude asi sem věží. Jako ten střelec tu je prostě teďka tento střelec je takový, s tím pěšcem nemají ty figury souhru, my samozřejmě tu věžku podsouvali někde tu, ale tam je těžko dostane. Tak, on sem chce jít sem, jasně, chápu. Na to půjde tak, taky chápu. Nemůžu sc5, sc5, jo počkat, to mi dá zrovna věž D3, ne, to nemůžu. Věž E5 bude asi tu králem, je tu ještě nějaká šance, jak tady hrát na výhru, sakra. Hmm.
Já se dívám ještě po věžce 5, věžce 6, že bych to vyměnila nějak tam králem, ale a to je... Jako je tam ještě nějaká určitá šance, ale malá prostě, je to hodně malá šance. Jo, že bych šel věžce 5, věžce 6, vezmu, já totiž ani tím králem se tam hned nedostanu, já bych toho střelce musel... Jako kdyby šel věžce 5, věžce 6, vezmu, srdce 3, krále v 7, sem, on tam akorát, no já půjdu ještě, no on ty to pokryje. To zahrál dobrý tah tady toto. Co hrozí? Asi nemá hrozbu. Jo, počkej, já vím, co vlastně udělám, já jsem taky idiot, ale jsem nějaký hrál blbě teďka, jako mi to trvá všechno strašně dlouho. Já se tam můžu takhle dostat, jo, a vidíte, já to vidím až po minutě a půl asi, jo, prostě není to dobrý. Jo, jako takhle, je to úplně jednoduché, pokud jste to viděli rychle, tak OK, jo, prostě já to rychle nevidím. Jo, on zahrál B5. Dobrá, mám mu dát šach. Šach. Jo, toho bych rád sebral. No, tak jestli půjde sem, tak ty figury bude mít takové trošku zaprdlé tady. Sem, já bych potřeboval zahrát H3, G4, on možná tím H5 půjde kupředu. Věž A7 se taky hodí, určitě, že ho nějakým způsobem on si tím pěšcem, ale tomu asi těžko zabráním. Počkej, já nemůžu dát šach sem. To bude H6, že jo, nebo H5. Jak to teď udělat, sakryš? Dobře, půjdeme. Tady toto si myslím, že se hodí obecně, jo. Jako je to takový tah, jako proč tam hraju, já ani nevím, tak něco musím udělat, že jo. A ten se tam jako trochu aktivnější, on bude H5, jo, ale toho pěšce furt nemusí hlídat, no jasně, no, to se stalo. Tak já zkusím jít kupředu, může dát klidněji šach, tak se vrátím, jo, no tak mám 2 minuty, tak jako, no, na F5, no, na F5 to jde E3, že? A nedám mu tam mat, potom pokrane. OK, nedám, tak to uděláme jinak. On jde takhle. Odvážně. A H3 nemůžu? H3 vezme, můžu. Můžu H3, pojďme. Teda doufám, že tam můžu. Dobře, tak teďka půjdeme tím střelcem. No, musím tak, jasně. Může jako věžce by tady otravovat, bohužel. No to asi budu muset vzít, no, tady mi dá šach. Jo, on jde sem, tak to je dobře. G4, ale on stejně může věžce, tedy já si budu muset udělat cestu pro krále. Jak to mám udělat, to teďka nevím. Jo, má ještě Segedova tady. Já jsem nějaký zpomalený úplně. Šach. Šach vezme. A to je takové na prd tady toto. No ale tak OK, můžu tím králem. No a zase taky ten pěšec jako je nebezpečný. Já možná na šach tím králem budu muset někde. Já možná budu muset tak nějak. No on dá tady k šach. No, není to nic extra, ještě tady může vyset ten pěšec. No, má takový manévr, no, mi tady bude sbírat ty pěšce. Se budu asi muset smířit s tím, že to je remíza. Ale hraje to pěkně, jo, jako nutno říci, že to hraje pěkně, jo, že mi vůbec ničemu nepustil. Tak, já si taky toho střelce musím dát do hry. Nejlépe tu, tady brání mi tahu věž D6. Věž G7 není hrozba, ale může to tam někdy být. Tak pojďme králem teďka. No a teď ještě jsem ho trošku chytnul. Tady vidíte, že ho ještě upgebuju. No, to půjdeme tak. Možná E3 může, ale to už nepočítám. Tak, škoda, ale E3. Dobrá, půjdeme tak. Pak SFŠ, to by hrozilo věž G7. A teď hrozí věž G7.
Výborně. Jo, ale sakra, abych toho pěšce chytl. Tak sorry, kamaráde, no, tak jsem vyhrál jako takovou srajdu, viděli to sami, no a tak prostě to je, je to i o čase, kde jsem měl jenom Elo 2219 a přitom hrál tu partii jako silně mi to přišlo. No, anebo já jsem hrál tak slabě, jo, to je asi jako nejpravděpodobnější. Jo, počkat, novou, víte co, já si dám, jak to mám zase nastavit teď, já si dám rozbor partie, na to se ani raději nebudeme dívat, je to byla úplná katastrofa, já si dám, sakra, jo, ta tady, ne, nová 10 minutovka. Ježíš, já si, no dobře, pojďme teda hrát, já si dám 3 plus 2, jo, jestli bude 3 plus 2, hrajte online. Ne, na tom Českomu nejsem tak zvyklý, sakra, 3 plus 2, jo, tady, tak, pojďme, super. Tak snad se někdo najde, ale viděli jste, že toto byla velice těžká partie. A on se podle mě bránil dobře a já jsem měl určitě zahrát věž D1, co jsem tam mám ukazoval. Já jsem úplně přehlídl dáma D5, taky jsem vůbec přehlídl, že budu mít stejně pěšců, jo, prostě taková partie. A tak vyhrál jsem, no, jako by na čas v podstatě, ale tak, jako je pravda, že on tam stále potom byl pod tlakem, hlavně jak jsem potom toho střelce dostal tam na tu dlouhou diagonálu krále na F4, tu věžku na A7, tak mu se to samozřejmě hraje nepříjemně. Tak vidíte, že zase jako bez šance, dobře, tak to dáme zrušit a dáme teda 3 plus 0, což je teda ostré tempo, a tak zkusme, no. Aspoň budu hrát, no, dobře, super, tak pojď s tím, tak pojďme Francie. Jo, on hraje toto. Berem, dokud můžem. Já už si teda tu variantu vůbec nepamatuju, sakra, teď se tady hraje, co, teď se tady hraje, a ty to už fakt nepamatuju, sakra, dobře, půjdu tak. Jo, má kůň B5, no, já se nepamatuju teďka už. Jak jsem to dlouho nehrál, asi to prodíte, on do toho čumí, protože to působí dost dementně. OK, to musím vzít, jo, abych tady vykryl toho koně. Ale ehem, ehem. Jo, budeme se tvářit, že je všechno OK. Tak dáma, vidíte, to je taková ultra aktivní dáma, já ho raději seberu, ještě mi dá vidli určitě, přestavím koně. No a rychle, rychle šnela na SF4 SD6, může schovat krále někam. Jo, nebude to jednoduchá. Jo, počkej, může dát dáma D5, ještě může zahrát, sakra. Dáma D5, no, stalo se, super, paráda, skvělé, SD6, SC6, BC6. Víte co, já raději půjdu sem. Já budu muset tím králem pak utíkat, jo, nedá se nic dělat. Kdo uteče, ten vyhraje. Tak se budeme tvářit, že utečeme někam na SF4, budu muset dáma C8 nebo dáma E8 je možná přesnější. Když ta dáma bude tu, tak ji bude furt napadat po Cčku. Má jeden takový malý detail, mi tu chybí schovat krále. Jo? Když dám G6, tak mi dá se H6, takže to je skvělé. Tak, mě tady prudí, jo? Vidíte, zahrál tak dobře, dáme G5. No, může zase E5, to jsem taky neviděl, no nevadí, tak dáme F6. No nevadí, ono to vadí samozřejmě, ale tak co už zase udělám. Možná dám věž G8, no, na F6 může SF6, SF6, ne, to nemůže. Dobře, dáme F6, OK, ať jsem někde pryč úplně. Dáme pak E5, postavíme nějakou stěnu proti tomu střelci. Hned. A nebo, no. Ta dáma to taky docela prudí, tak dáme dáma C8 nejdřív. A nevím teď, co mám dělat. Jo, a to může vyměnit na dobra toho pěšce, že? Já mi blbý, že on mi tou věžkou zase vlítne tu někde. Karamba. No jo, no, ale já cítím na sobě, já vůbec nevidím teďka, já jsem takový úplný prostě dement. Dobře, no, tak já půjdu král F7. Jsem se rozhodl, on půjde určitě věž D1, já budu muset asi tak. Možná může i věž D7, no, šmankote. No, já tomu seberu a budu mu furt tu věžku napadat. No, působí ta pozice opravdu nechutně. Dáma sem, šach, vadí, no, to vadí, samozřejmě, že to vadí. Dobře, tak já tím králem zdrhnu snad sem. Sem jsem nemohl, odvyšel dáma G5, protože tam je vazba. Pozice je nechutně slabá, možná H4 půjde, bude mi to prostě upgebovat, tak ale... Já jsem ti to uvařil, tady tento skvělý pokrm. Tak na věž H3 mám ještě dáma F5.
Vidíte, že se zuby nechty bráním. Bráním tady tu jednu velkou zoufalost. Ještě dáma C4, dáma F7 je teda která možnost, jak se dostat do obrany nějaké. Dobře, tu dámu dáme určitě tu. Nevím, jestli dáma G6 je dobrý tah. On půjde sem. Půjdeme A5. Nebo SF8. Toto mám kryté. A nebo počkat, nemůžu věž D8. Věž E7 nemůže. Už mám takový strach, jo, protože jsem, jo, počkám, to všechno vím, mi dá mi dáma E8 a no jo, on to střelce nemůže vzít pro mat na B1. Počkat, pojďme počítat, aspoň jednou v životě, věž D8, že se však sem sebere mat, OK, jdeme na to. Jdeme na to. Poprvé a naposledy jsem počítal v této partii, ostálo mi to extrémně hodně úsilí. No, ty 3 plus 0, to je docela drsné. Tak, jo, ty tady je mat dole. No a jestli stihnu se B6, tak pohoda, ne? Dáme si kafičku, on dal H4, jo, dívejte se, jak mi tam prudí. Dáme E7. No dobře, tak rák E6. Já hrozím dáma F2, ty vogo, já to nevidím vůbec, jsem dement prostě. Já jsem jenom myslel, že prostě aktivizuju střelce, ale já tam mám i hrozbu. Počkej, tak to bych možná mohl hrát nějak na výhru, no ale jak? Tady tím králem, král H6, to vezme, já to musím vzít. No a víte, upřímně řečeno, raději se spolu, on by stejně mohl tady tou dámou, no OK, dáme remízu, jako zase. Jako, ale dobrý, dáme remízu. No, tak viděli jste sami, jo, stál jsem jak totální hovado, ale podařilo se mi teda, nevím, jestli mám hrát 3 plus 0, protože jsem úplně z formy, jako já fakt nevidím absolutně nic. Tak, dejme hrát, zkusíme to 3 plus 2, ještě si se teda někdo najde, anebo dáme 10 plus 0, teda to možná vůbec nejlepší. Možná teďka by bylo nejlépe, kdyby hrál korespondenční partii. To znamená, že bych si pustil stroj a šel bych pryč. Tak. Dáme 10-minutovku. No a uvidíme, jestli se najde někdo, ale viděli jste, že i tu první 10-minutovku jsem vyhrál tak úplně s nějakou obrovskou haluzí. Tak, počkáme chvilku, jestli se najde nějaká dobrá duše. Ale... už to trvá dlouho. Já to zruším. Dobře, zkusme dát 3 plus 2. Tak, to by bylo fajn, jo? Ono ty 2 sekundy za tah, to je taková docela úleva. Ale vidíte sami, že jako ty 3 plus 0 s tou formou, jakou mám. Počka, zkusme teda ještě, tady se vlastně dá. Jo, tak to je 3 plus 0, no jasně, no. Tak, tady tyto tahy jsme ještě zvládli, asi C4 půjdu. Vidíte se, já hraju s velmistrem, nějaký GMG, kdo to je, ty vogo, podle obrázku to takhle nepoznám. To vypadá jak trošku Kasparov, akorát. Asi není, ale ne, takhle. Dobře, on hraje tady tuto lineu. OK, on půjde se F5, jasně. Já už samozřejmě nevím, jak se to hraje, ale to je jedno. Půjdu se do 2, věž B1, A3, B4. Tak jo, já půjdu třeba hned A3, možná on tady půjde kupředu. Co mi tam udělá, dozvíme se to za chvilku. Tak já to můžu vzít na H3, zahrát jezde z G5. Střelec bere. Jo, on chce zahrát potom jezdec D4. To tam může být trošku problém, tak to sebereme, půjdeme jezdec G5. Jo, vyženeme pryč tu dámu, já ji tam nechci. Tak, a je pravda, ale že mi pak bude nahánět toho koně a mě tam bude chtít vlítnout. BC5, jestli mám zahrát, co on chce, F6, že by mohl, to snad ne. Že by šel nějaké F4, to zase, abych nedostal něco takového. Ne, F4 určitě nepůjdu, to je blbost úplná. E3.
Teď se já to tady nejdříve seberu. OK, sebereme to nejdříve tam. No to se tak nemůžu E3 teďka, no jsem se skvěle rozhodl. Dobře, půjdu věž B1, jako jestli může F6 a vzídat, ale já, no, tak možná to může, no. Nevím, nechme se překvapit. Tak, on zahrál B6 jednoduše, jasně. A teď zkusíme ho tady prudit. Jo, dáme ty koně, ještě dáma A4, kdybych tam tak mohl prdnout, by bylo fajn. Jestli půjde E6, tak půjde E6, no, co už. Tak tím koněm někde uhnem, někde na E3 nebo F4. Dáma A4 by jsem rád stihl, možná jsem měl zahrát hned dáma A4, sakra, to jsem měl možná hned zahrát. Na F4 nebo na E3, dáme ho na F4, tady vypadají ti koni tak pěkně docela. Já nevím, co tam dělají, jo, a tak stojí tam prostě, že jo. Člověk by zase neměl mít nějaké extra očekávání od svých tahů, tak třeba přehlídne vidly. Čeka, toho bych rád vyměnil. Teď dáma A4 moc nemá smysl, když to má kryté. Jako dáma C1 je přece dementní tah. Já nevím, já půjdu... Dobře, já půjdu tak, OK. Třeba půjde se hášek a dostane vidly. E5, jo, tak ten můj kůň, obětujeme pěšce. To jenom tak, prostě je to stejně rychlá partie, jde o prd. Tady pozor, může být někdy mat. Já mám už jenom minutu a půl, to je blbý, to je málo času. Věž bere B6, teďka je motiv. Dobře, on to sebral, aby na... Když dám HG5, F5, věž bere B6, věž C8. Dobře, já nám raději F bere, tím ještě otevírám ten sloupec. Věž bere B6, tam je motiv, jo, na AB6 je... Tak, teď dáme se H6. Počka, to dá dáma B4, že? Toho, já musím rád rychle, ale sakra, on mají F5 tumor. Nějaký tak rychle musím, ona to takový patah. No a já jsem nechtěl, aby mění dámy po náma D4. F5 může, nevím, tak toho koně dáme na G5. Nebo na C3 ho mám dát. Nevím teďka. Ty vogo, já musím rád rychle. Už na F4 může tady valit ku předu. Jsem samozřejmě nezahrál dobře, ale tak co už to už. Možná jsem mohl zahrát to už B6. Teď se na toho koně raději seberu. Tak, a dobře, máme skvělou pozici. Tím koněm... Já vyměním raději ty dámy, ta jeho dáma je tam nechutná. Samozřejmě do koncovky s pěšcem méně je taková malá tragédie, ale mám takový dojem, že tu těch tragédií bude víc bacha na SH6, jo, tady nemá nějaké takové motivy. Já hlavně musím rád rychle teďka. Jasně, jasně, jasně. Nebo 32 sekund, to málo. Málo času, málo, málo, nevím, co mám dělat taky tady. Vidíte, že to hraju velmi kreativně. OK. Sakra, čas, já nevím, já to nemám asi měnit, ale já nemám čas, ještě toto může sebrat, sakra. Já nemám čas. Kdyby se mi hodilo, kdyby byl rychlý, jak na kamura. Já to jsem ho docela ušidil teďka. Může běž má dva sakra. Sakra to nemůžu. A toto už je takové, prostě vidíte sami. Toto je to přesně to, co já nemám moc hrát na tom šachu, ale
co mám dělat. No, já jsem vyhrál, ale viděli jste, jo, toto je prostě odporná výhra, jo. Ale tak prostě, když se díváte někdy, jak oni hrají na tom Českomu, tak tam si můžete natáhat milion tahů. Teďka přesně jste viděli, jo, tady toto, že já si tam můžu dělat milion nějakých, a mě to prostě jede, jo, pokud mi hrá šach, tak jenom jste viděli, že jsem takhle vyhrál naprosto nezaslouženě, jo, samozřejmě on byl daleko lepší. A kdo to je vůbec? Jak to mám zjistit, kdo to je? Ale i tak se tady vyhrávají, no to je 3 plus 0. Andrej Gorovec, nevím, kdo to je Andrej Gorovec, neznám to jméno vůbec. To možná je nějaká přezdívka, nevím, to je, nebo nevím, nevím, můžete schválně napsat, jestli znáte nějakého Andreje Gorovce, jestli to tak teda vůbec je, zkusíme ještě kliknout tu. Andrej Gorovec, neznám to jméno vůbec, jako já většinou ty velmistry znám, ale ještě vidíte, že, já se mu podívám, jestli vidíte to, co vidím já, jakože je nějaký jako aktivní, ale neznám to jméno vůbec teda. Zajímavá věc. No nic. Tak, to je pro dnešek všechno. Vlítli jsme na Českom, snad se vám to líbilo. Ono ty 3 plus 0 prostě má to takovou svoji specifiku, viděli jste sami. Ale samozřejmě to nebudu zastírat to, že to samozřejmě má prostě nezasloužená výhra, ale tak hraje se i na čas. No a tam prostě. Ale ještě se tady podívám na jednu jedinou věc, jestli se nemohl zahrát to. To mě ještě zajímá, to věž bere B6. Tam tady jsem to zahrál někde blbě, ale kdy to bylo? To bylo tento moment. Ne, počkat, to bylo. Kdy jsem to myslel? Počkat, ta analýza, to je rozbor party, já jsem úplně zapomněl, co tady dělá. To asi nechci tady toto. Ne, počkat, nebo je to ono? Ne, já nechci. Počkat, jo, tady je ještě, no tak to teda vůbec nechci už. Počkat, tak rozbor partie. Ježišmarja, to jsem už předtím na to klikl. Tak analýza, já nevím, na tom Českomu to je takové naprd. Na tom Lichessu to hned pustíte, ten stroj. Jo, takhle, výborně. Takže tady se ještě jenom podívejme, kdyby to třeba někdy hrál tu partii, tak tady už je to. Počkat, tady byl někdy ten motiv zbraní na B6, nebo to jsem byl na šugě úplně. Věž bere B6, teďka. Teďka jsem mohl zahrát věž bere B6. A po věž C8, věž B5. A pak už na to bylo pozdě, že on mi dělal rošádu a teď už stojím blbě, jasně, ne, teď už má jako to je pěšec míní, a ještě má jako výbornou pozici, takže tady teď se měl teda zahrát to věž B6, jo, on samozřejmě nemusí hrát to HG3, ale jinak, kde se stala chyba, kde udělali soudruzi z NDR chybu, tady možná to A3 není úplně blbě. Jo, tady, takhle, teďka je motiv zahrát, střelec bere H3, dáma bere H3, kuň G5 a H4, kdyby se to hráli bílýma, jo, to jsem taky samozřejmě zapomněl úplně. Ale B4 není špatně, s H4, s H3, jasně, toto je motiv, a teďka, co já jsem šel, BC5, věž C1 říkal by, no, ale to takové věž H2, věž B1, tak věž B1 má samozřejmě logiku. Já jsem to sebral, ale dívejte se, no, tady mě už stroj asi nebude moc jako nějak fandit v uvozovkách. Zajímavá pozice, jo, že ono, tady já jsem šel jde D5, jo, čistě intuitivně. No a tady koněm teda mám jít na E3, jo, nebo kam, na C3 zase zpátky. A toto už není prostě ono, jo, tady vidíte, že toto prostě není ono. Já jsem zapomněl, že tady potom dáma bere H3 je, teda takhle, potom H5, že je motiv tak. Teďka H4, jo, že mu to můžu úplně vyblokovat tu akci. Je ta pozice rovná, jo, jako tady bílý nemá vůbec nic, ale že já se přiznám, že jsem úplně zapomněl, jak se hraje tady ta varianta z FFP, ta je docela populární, škoda, že tady nemají tu knihovnu zahájení jak na Lichessu, to by se hned podíval. No, nevadí, v každém případě já vám děkuju za pozornost, doufám, že se vám to líbilo, dneska to byla taková všeho chuť. A vidíte, že když člověk hraje jako úplný dement, tak občas taky udělá nějaký bod a když už, tak musí soupeř spadnout. Já vám děkuji za pozornost, přeju vám hezký den a brzy naslyšenou.